Další aktivitu, kterou mám pro vás připravenou, jsem nazvala individuální procvičování. A já v okamžiku, kdy nasdílím link pro žáky, tak oni se mi budou moci do té aktivity velmi rychle přihlásit. Tak, jediné, co musím ještě udělat, je samozřejmě vyhledat ten správný kanál, do kterého potřebuju ten odkaz nasdílet. No, ten kanál je pochopitelně v Teamsech, jak jinak. Já tedy ho vyhledám. Náš kanál se jmenuje Smart. Je to Smart v SVS Teams. Tak. Odkaz je připravený, nechám ho čistě jenom sdílet a v tomto okamžiku už mají všichni žáci v Teamsech nový odkaz. Můžeme se eventuálně i podívat. Tady je náš kanál a jak vidíte, individuální procvičování už máme k dispozici. I učitel se může přes tento odkaz dostat do stejného prostředí. Tentokrát tedy mají všichni žáci ty elektronické pracovní listy. Jenom chvilečku potřebujeme počkat na to správné přihlášení a já už se teď podívám, jestli mi žáci budou pracovat. Tím, že už žáci pracují, tak to poznám podle toho, že tady právě vidím jejich jména. Žáci tedy mají nějakou aktivitu připravenou. Pochopitelně se i já můžu podívat na to své zadání a vidíte, že máme tady k dispozici možnost. Znázorněte graficky zlomky. To znamená, že máme vpravo dole nějaké malé dílčí obdélníčky, takže žáci budou brát nějaké obdélníčky a budou zkoušet tedy dávat třeba v tomto případě 3 poloviny. Takže máme 2 poloviny, 3 poloviny, jo, pak budou 2/3 a tak dále. V pravé části potom zase můžete vidět, že žáci dostali nějaký úkol, kde musí samostatně pracovat. No a já teďko pevně věřím, že žáci už takhle zase vzdáleně pracují a za chvilku se podíváme tedy na to, abychom mohli zase žáky hezky ohodnotit. Já vidíte, už mám žáky 3 a já se vlastně i na ten průběh práce můžu podívat. Takže jak vidíte, tak Ivča už mi pracuje, sečí síly stačí. Jenom budu doufat, že všichni uvidí, že máme rozlišené poloviny, třetiny, čtvrtiny, že jsou tam ty dílky připravené. Můžu se podívat na dalšího žáka, jak mi pracuje v daném okamžiku. Tak, vidíte, že opravdu nám to tady všechno hezky probíhá. Hezky. Výborně. Takže každý z žáků si pracuje, jak vidíte, na svém vlastním pracovním listu a učitel se může samozřejmě dívat. Kdyby bylo zapotřebí, tak také můžu žákovi takhle na dálku poradit, že třeba tady pozor, vykřičník, tady je chyba, nebo můžu přidat rovnou ohodnocení. Ovšem není nutné, aby učitel neustále stál nebo seděl u počítače a opravoval žákům, co zrovna dělají. Takovýmto způsobem totiž můžeme tu práci nasdílet třeba na 2 dny, na 3 dny, na týden, jak učitel chce. Teprve, když ukončí sdílení tohoto úkolu nebo aktivity, jak chcete, tak potom už žáci nemají zpět přístup. V okamžiku, kdy chci zadat žákům třeba nějaký domácí úkol nebo třeba i písemnou práci, tak se domluvíme na přesném časovém intervalu, kdy budou mít žáci tuto aktivitu otevřenou, budou mít k dispozici. Potom ukončím takzvané sdílení, práci jim ohodnotím a obdobným způsobem, jako jsem ukazovala to sdílení nebo vytváření toho linku, tak můžu žákům poslat znovu a žáci uvidí své práce už tentokrát opravené.
Ještě jednu věc bych ráda vám tady ukázala. Pokud budou žáci spokojeni a budou mít tedy hotovo, tak já vždycky doporučuji, aby mi ťukli na tlačítko Dan vpravo nahoře a já potom uvidím takové zelené zatržítko u jejich jména a to je vždycky pro mě jako pro učitele taková známka nebo potvrzení toho, že už jsou žáci se svou prací spokojení. Jak můžete vidět, Paolo, mám k dispozici zelené zatržítko a vím, že už tedy je hotovo, Ivča už má také hotovo a já už se můžu tedy podívat na nějakou práci, kterou žák považuje za ukončenou. A jak vidíte, máme tedy už hotovo, Ivča mi to krásně všechno udělala, takže co jiného může udělat učitel, než zase dát jedničku. Podíváme se na dalšího žáka. Tentokrát Kája už také mi dala zelené zatržítko, krásně mi to tady zpracovala, dáme také jedničku. No a poslední žák, kterého máme dneska tady k dispozici, mi to taky dal, taky mi to dal hezky, takže i tehle ten žák, žákyně dostane jedničku. Takže to by byla ukázka druhé aktivity, kdy tedy každý ze žáků si pracuje na svém pracovním listu nebo písemné práci, jak chcete, a nikdo k sousedům nevidí. Nicméně učitel má neustále k dispozici jejich práci i v dané chvíli, ale i třeba zpětně, když se vrátí třeba po několika hodinách ke svému počítači.